Takže čau, já jsem Mates. Tady je krásná krajina. Kdo seš? Jo, já jsem Marťas. Takže jo, a vítám vás u našeho úplně prvního videa z vlogu. Vlog, že se stát v hradu takhle. No, on je to spíš takový dům, ale my tomu hrad říkáme, takže jdeme k našemu krásnému hradu. A budeme povídat o našem kanále. Takže náš kanál bude úplně nový. Doufáme, že překročí hranici alespoň 50 odběratelů. Ano, jo. No, takže náš kanál bude obsahovat hry, vlogy, kameru, Pomsty říká. hry, pomsty, prostě úplně všechno. Tak my se přibližujeme k hradu. Ano. Dále a budeme taky natáčet naše nějaké příhody, co se nám potom přihodí, já nevím. Pod videem budete mít odkaz na Pomstu 1. Bohužel zase byla proti mně. Bohužel jsem si se napíchl po větvičku do nohy a tu pomstu, tak promiňte, jak jsem se tam chytal takhle za nohu. Takže ještě pořád jdeme dál. Jo, jdem dál. Počkat, tohle bude první video, jak to můžeš dát odkaz na video? Cože? Tohle je první vlog, ale pomsta byla. Jo, jako takhle. Pomsta 1, jo. Ano. Takže Doufám, že nás slyšíte. Ale nejdřív vám ukážu, jak se správně vysmrkat. Nejlíp, když použijete tyto papírové kapesníky. Jsou v zeleném sáčku. Pomalu otevřete, protřepete, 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 protřepete. Stále protřepujete. A už to máte. Nyní si ho krásně rozevřete. A vy smrkáte se jako sloník. Nejdřív vyzkoušíte, jestli se vám tam vejde nos. Mně se tam vejde. Jako druhý vyzkoušíte, jestli se vám tam vejde pusa. Vejde. Teď vezmete první růžek a odloupnete jednu vrstvu. Ta bude sloužit na úplný začátek. Nejdřív posmrk. Druhá vrstva bude sloužit na vysmrk. A třetí vrstva bude sloužit na utření nosu. Neboli utřsmrk. A je to. Nebo Takže to US. bychom měli, jak se správně smrkat a jdem dál. A jdeme zase dál. Že my jsme posílali sem, takhle k hradu jsme posílali dopisy. Doufejme, že tam ještě zůstane nějaká skrýž toho dopisu. Určitě ty dopisy už nevydržely, takže jdeme dál. Tak my jdeme. Tady, jak vidíte, vypadá to trochu jako plíce, když se podíváte z tohohle, nebo jako M. Jako Mates. Jo. Pojď kamero blíže a takhle můžeš ukázat na to M. Vezmete si kámen. Když uvidíte toto M-ko ve znamení Matese, tak si vezmete kámen. A nebo Budete s ním Marťase. takhle házet, protřepete, protřepete, stále třepete, stále třepete. Haló? Konečně. Nyní můžete vidět pozůstatky hlíny. Na to je jediná možnost. Praštit s tím uzem. Tady máš. Tak. Nyní, když už jste konečně otřeli hlínu, Já ještě ne. tak vezměte kámen, položíte si ho na dlaň a zapomenete na to, co jsem vám řekl, protože je to blbost. Tak jdem dál.
Tady vidíte, co to je vlastně, já jsem to zapomněl, to je fuk. To je cihla. To je rašelína. Cihla. Tak, jdeme dál. Já prosím kameru, aby šla s náma trochu rychleji. No, Promiňte za to, že jsem ukázal kameramanu, aby byl ticho. Takže ještě pořád dále. Vidíte? Hele, tady vidíte? Hej, opět. Ano? Tady vidíte? Takové krásné. Pamatujete, jsem ti to ukázal. Takže nejdřív ho takhle překlopíte a je to jako V. Jo? V podstatě se mi to trochu zlomilo. To je fuk. Takže je to takové V. Jo? Takové to V. Takhle půlku rozlomíte. Tu hlavičku můžete odhodit. A pak? to už saď. Radši na to zapomeňte. Můžeme jít dál. Tak jdeme dál ke hradu a konečně už nebudeme dělat zastávky, aby jsme zjistili tu poštu. Ukaž pískat na trávu musí. Okay. Nějaká tady je vhodná. Ale on vám zapíská na trávu. Podrž mi to, ale ne tady, tady jsem to oslinka. Možná se mi to povede, možná ne. Jsem to dlouho nedělal. Jo, povedlo. Zahoď to. Tohle? Jo. Padem. A už konečně já vezmu kameru a trochu z ní poběžím, možná. Takhle. Ale potřebujeme, aby jsme se tam rychle dostali. Pojď, Marťa. Já mu ukážu můj běh. Jo. Šaš. Jak vidíte, je tu naše stará dobrá kamarádka Louže. Takže můžete. My už jí krmili, ale můžeme jí ještě dát trochu papání. Takhle do ní. Bude moc dlouhé. Tak jdem. Takže nakrmená, spokojená. Nyní uděláme menší střih. Stop. Říkáme. Takže jo, takže jsme došli Konečně došli. k tomuhle. Když jsme byli malí, tak jsme tomu říkali hrad a hráli jsme si, že tam byly strašidla. Ano. A dávali jsme jim poštu. Teď Ano. se jdem podívat, Teď se po jdem podívat, kolika letech, jestli nám ještě zůstala sklíž. No 3, tak. po 3 letech, se jdem podívat, jestli tam za prvé ještě máme sousklíž a za druhé, jestli tam je furt ta pošta. Pořád. Pořád. Tak to je. A jdem. A jdem. A jdem. Tak jo. My vám teď zaspíváme písničku, ale furt půjdem. Byl farmář. Tak, DJ byl. Pojďte blíž. Možná jste to vůbec neslyšeli. To je fuk. Jdeme dál. Tak my běžíme ke skrýši.
já si teď vypůjčím kameru. Už ji držím, nasadím a držím a jdem. Takže jdeme. Haha. Tak jo, takže tady je naše skrýšunačky. Já to trochu přiblížím. Haha. Značka, šiška, šiška Tejzány.